za náma přijel můj kamarád, bývalý spoluhráč a hlavně výborný fotbalista. V tuto chvíli jsme už asi 10, možná 20 let hráč Baumitu Jablonec. Malou přestávku. Máte manželku. Mám přítelky, tě taky. Pro rodiče resumuje velká podpora od malička, podporou mě do teďka. Stojí za mě, vytváří mě všechny podmínky, vlastně Bamofu. Se domluvíte.